Ahoj, další giveaway je tady. Jako vždy si nezapomeňte přečíst všechno info o soutěži dole pod videem. Ale dva šťastlivci, kteří napíšou pod video, co používají na zbavení se chlupku na nohou, se můžou těšit na masážní epilátor Braun Silk Apple 7 nebo Clarisonic Pedi, který se postará o vaše chodidla. Tak vám budu držet palce a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!